ve GTK nám říká, že ta poloze tvarů a vztazích mezi jevy reálného světa vyjádřená z pravidla reformy souřadnic a topologie. Tady to se nebylo panu Horákovi z Ostravy, protože podle něj tady ta definice říká, že ta data musí mít pouze polohu tvár a vztahy. To není pravda, ono stačí vlastně, když jsou to data již nutnou součástí údaje poloze. Aby jsme uvedli nějaký příklad, v okamžiku, kdy budeme mít to seznam rodných čísel na disketě a někdo tu disketu dá a řekne, že jsou to rodná čísla lidí z České republiky, tak to nejsou prostorová data, protože v okamžiku, kdy se disketa někde ztratí, nikdo ji najde, tak to není. Ale v okamžiku, kdy budu mít pouze seznam souřadnic bez jakýchkoliv dalších informací, tak už to jsou prostorová data. To je otázka, no. O tom se může o tom mluvit v kuloáře. To je rozhodně jako taková teoretická zajímavá otázka, ale teď to, jako jaká ta prostorová data vlastně spravujeme. Jak jsem říkal, ty prostorová data můžou obsahovat v podstatě cokoliv, co nějakým způsobem vztaženo k nějaký poloze, ale nás spíš budou zajímat data, já budu tady mluvit o datech, která můžou být nějakým způsobem ověřená, podložená, že to tady opravdu je. A taková data v České republice spravujeme zpravidla jako tři druhy. Máme katastr, který obsahuje definiční body budov, definiční body parcel, hranice, podrobné body, věcná břemena a tak dále. Potom máme územní identifikaci. Územní identifikace obsahuje adresy místa, obsahuje územní jednotky, správní jednotky, definiční čáry ulic, stavební objekty a tak dále. To máme v databázi ISTUI na ČZK a potom máme geografická a topografická data, která v podstatě spravuje zeměměřický úřad. To je v podstatě za baget. Samozřejmě Česká republika není jediný samostatný subjekt, ale všechny státy mají nějaká podobná data. A ať se jedná o Německo, ať se jedná o Švédsko, ať se jedná o Španělsko třeba. Každý ten stát má svoje vlastní data. S tím, že třeba český katastr se poměrně výrazně liší od německého katastru nebo od španělského katastru, podobně asi mají každý stát řeší jiným způsobem, jak jsou ty data ukládána na databázích a jaká je ta jejich struktura. A vzhledem k tomu, že Evropská unie se snaží všechno sjednotit, snaží se všechno standardizovat a chce, aby data napříč celou Evropskou unii mohla být používána, tak vzniklo něco, čemu se říká INSPIRE. INSPIRE znamená Infrastructure for Spatial Information in Europe. A je to směrnice, která je vlastně soubor pravidel, který určuje, jakým způsobem by se měly data sdílet. Ta směrnice vychází z několika základních principů. Základním principem je, aby se zbytečně nezbíralo data víckrát, takže se sbírá pouze jednou. Důležité je, že uživatelé i aplikace by měly mít možnost data kombinovat i sdílet. To znamená, že musí existovat určitá interoperabilita mezi daty jednotlivých členských zemí. A primárně teda jsou teda data určená ke sdílení napříč úrovněmi státní správy, takže se ani tak nejedná moc o to, že by se teda pouštěla ven, ale my to tak děláme samozřejmě taky. A ta data musí být jednoduše vyhledatelná, musí být jednoduše dostupná. K tomu slouží vyhledávací služby Discovery Services. Ten INSPIRE byl transponován do legislativy České republiky zákonem číslo 380 roku 2009, který navazuje na nějaké jiné další zákony. A vyplývá z toho v podstatě to, že musí být zharmonizované datové sady, tak aby odpovídaly té směrnici INSPIRE, musí být vytvořeny síťové služby, což znamená, které jsou určeny ke sdílení dat, a musí být vytvořeny a průběžně aktualizovány metadata, která ta data a ty služby popisují. Všechny tyhle informace můžete najít na mého portálu ČZK. A tady je stručně popsáno, jakým způsobem probíhala implementace některých témat INSPIRE. Z začátku musíme zanalyzovat datové specifikace, které přichází z INSPIRE a technické návody. Datové specifikace určí, jakým způsobem mají vypadat data. Technické návody určí, jakým způsobem mají vypadat služby. Potom zanalyzujeme data, která máme v databázi ČZK a navrhneme strukturu obsahu datových souborů.
potom podobným způsobem jsou navrženy služby a metadata a potom probíhá velká dlouhá řada revizí, než jsou ty data, tak z toho by to odpovídalo. Pak se data zveřejní a tím je to v podstatě, dalo by se zakončeno, ale revize probíhají nadále, dál a dál, protože Inspire je pořád ještě ve stádiu vývoje, takže pořád vznikají, pořád se ty specifikace aktualizují a musíme to pořád opravovat. Ten Inspire je rozdělen do 34 témat, které jsou ve třech přílohách. V podstatě zatím by se dalo říct, že je kompletní příloha 1, která obsahuje 10 témat a obsahuje témata parcely, adresy, územní správní jednotky, myslím, že zeměpisná jména tam patří, vodstvo. Tohle jsou témata, která jsou hotová. V současné době poměrně intenzivně pracujeme na budovách. A teď vám řeknu, co by tak mohli obsahovat. Ten Inspire, jak jsem říkal, se stará o standardizaci. To znamená, že jestli chceme mít data standardizovaná, tak musíme vnásovat určité standardy. Ať už se jedná o ISO nebo OGC. V podstatě to probíhá tak, že specifikace Inspire říká, že se musí dodržovat ISO norma a ISO norma říká, který OGC standard se na to má aplikovat. Takže data jsou ve formátu GML3.2.1, stahovací služby jsou zprostředkovány pomocí WFS 2.0, to tady mám opačně, koukám. A prohlížecí služby jsou WMS 1.3.0, takže jsou to v podstatě ty nejnovější verze tady těch služeb. S čímž občas bývají problémy, protože komerční software to ještě zase tak moc nepodporuje, například ArcGIS. Co to podporuje, je QGIS, nevím, jestli GRASS. Prostě nejsem jistý, to by vám řekl Martin nebo Jáchym určitě. A teď metadata jsou podle ISO norem 191.15 pro data, 191.19 pro služby a samozřejmě to všechno musí splňovat i Inspire specifikace. Tady je znázorněno, jaký způsobem, jaký je vztah mezi Inspirem a v podstatě katastrem a územní identifikací. Na levé straně máme databáze ISO a ISOKN a ty jsou prostřednictvím polosetového skriptu průběžně sypány ty data do publikační databáze. A publikační databáze, tam se ty data aktualizují každé 8-2 hodiny, takže jsou fakt aktuální. A odsud se ty data publikují přes geoportal.cz, se publikují metadata, potom má tam vynalížení do katastru a pak tam jsou prohlížící i stahovací služby Inspire, včetně národních služeb. Kromě těch Inspire služeb, tak z těch samých dat ještě máme katastrální mapu a územní jednotky, které obsahují data navíc. Teď jenom si popíšu ty témata, tady máme parcely. Parcely obsahují tři feature typy, obsahují katastrální parcely, katastrální území a hranice parcel, včetně teda čísel, katastrálních identifikátorů, měry a tak dále. Územní jednotky obsahují územní jednotky a územní hranice, tady jsou třeba vidět obce, je to ve čtyřech úrovních, od obcí přes okresy a kraje až po území celého státu. A potom ještě máme NUTS regiony. Tady jsou adresy, ty jsou teda zobrazené nad ortofotem, které poskytuje ZBU a jsou to jednoduše jenom adresy vody, když se neobsahují. Ale ten adresní bod zase má vazbu na parcelu, bude mít vazbu na budovu a obsahuje, skládá se vlastně z adresních komponentů. Adresní komponenty jsou městská část, ulice, číslo domovní, číslo evidenční a tak dále. Tady je ještě ukázka dat ZBU, takhle vypadá vodstvo. V podstatě jsou to jenom všechno čáry, ale vypadá to tak, že ty data sama o sobě jako zase tak velkou vypovídací hodnotu nemají, tak jsem se pokusil nasypat takhle pár těch vrstev na sebe. Tady máme katastrální parcely, vodstvo, máme tam dopravní sítě, máme tam adresy, máme tam názvo sloví, životní vypisná jména. A teď bych vám ještě řekl, teda, že ta data jsou otevřená. To je docela zajímavá věc. Tady vám řeknu always it's free, to znamená, že ta data se dají užívat zdarma, dají se zdarma stáhnout a zdarma zobrazit. Všem to nejde nejdůležitější. Nejdůležitější je, že kromě toho, že jsou zdarma, jsou i otevřená. To znamená, že jsou volně dostupná, volně distribuovatelná a volně využitelná. Takže když budete si dělat svoji vlastní aplikaci, tak můžete ty data klidně použít, můžete je šířit dál. Aby se neříkal jenom o tom, že o těch výhodách, co všechno je na těch datech super, tak ještě řeknu určitá omezení. Přivolání těch služeb prostřednictvím z těch služby WFS, ten feature services na stahování některých dat, tak ten jeden dotaz je omezen pro každý feature, pro každou vrstvu, teda jiným způsobem.
ale z pravidla platí třeba pro adresy, že vy do toho můžu stáhnout území 4 km čtverečních maximálně a maximálně 5000 adresních bodů. Když tam toho víc, tak se mi to prostě nestáhne. Je to z toho důvodu, aby nespadla, nepřetížila se databáze. Existují způsoby, jak ty data získávat komplexně, kromě toho, že jsou dostupná pomocí těch webových služeb, tak jsou ještě dostupná předpřipravené soubory, které jsou pro adresy po obcích, pro parcely, po katastrálních územích a pro území správní jednotky jeden soubor a všechny se generují jednou denně, to znamená, že jsou to maximálně den stará data. A kromě toho ještě ty data nejsou úplně kompletní. U adres tam chybí adresy, které nemají definiční bod geometrii. Potom všechno, kdy ten bod nemá geometrii, tak nespadá do Inspiru. To je v současné době 117 000 adresních míst. Tady to jsou data, které jsme aktualizovali v pondělí, takže ty čísla jsou prostě úplně aktuální v podstatě. V územních správních jednotkách tam chybí obec Stříčice, tady má katastrální území a to je administrativní chyba, která trvá poměrně dlouho a pořád není napravená. Asi to ještě bude chvilku trvat. A potom máme katastrální parcely a katastrální parcely obsahují pouze tu část území, která je digitalizována, což je v současné době 68,14% území České republiky. To znamená nějakých 53,5 tisíce kilometrů čtverečních. Většina velkých, asi všechna velká města jsou digitalizována a jsou tam občas ještě někde díry. Můžu se zeptat? Chápu to teda dobře, že to je teda z mého pohledu zásadní rozdíl mezi Lujanem, kterým které je i volán Amerika, tam kde chybí grafika, tak v tom Inspiru, tam kde není grafika, tam to není vůbec. Jako tam kde není grafika, tam to není vůbec. No. Tam jsou to právě ty prostorová data, to znamená, že tam musí mít tu prostorovou složku. V okamžiku, kdy tam ta prostorová složka není, tak ten prvek vypadne. To si myslím, že tohle je otázka, na kterou vám odpoví jako přednáška Jirky Formáka, která bude odpoledne k RAMu přímo, protože to jsou věci, které se legislativně vztahují k RAMu. A ono se to musí, je určitý proces, kterým se ty databáze plní, nějaká je tam aktualizace, a o tom vám odpoví víc Jirka Formáka. Tady se můžu jenom doplnit přesně tohle, co říkal Michal, je pravda. Jsou tam legislativní procesy, musí to tam zadávat odpovědní editor, je to na základě zákona, někdo si nemůže jen tak do RAMu něco napsat. To je jedna věc. A druhá věc, možná někoho překvapilo, že Michal tady mluví o 68% z digitalizovaného území, když pokud se podíváte třeba na stránky ČUZ.cz, tak deklarujeme, že už máme dneska někde kolem 80%. Ten rozdíl je v mapách KMD s pomlčkou, nevím, jestli jsou tady všichni geodeti, jestli znají, co to je. Jsou to katastrální mapy digitalizované, které nejsou vedeny přímo v informačním systému katastru nemovitostí a jsou vedeny v původním souřadnicovém systému stabilního katastru, nejsou vedeny v ETSK a ty také nejsou dneska předmětem Inspire. Ale jsou normálně digitalizovány, je tam vektorová kerba, ale poskytuje se nějakou jinou formu. Takže to přesně říkal Petr, vlastně to jsou pouze ty data z té digitální katastrální mapy. To znamená, právě jako říkám tím mapováním IFS je TSK. No, tady mám teda řeknu, jakým způsobem jsou data provázána, protože ty jednotlivá témata jednotlivé včetky mají na sebe vazby, poměrně důrazné. Vidíte třeba, že adresa odkazuje na parcelu, které se ta adresa vztahuje. Například územní správní jednotky se odkazují k NUC regionu. Dál třeba parcely se vztahují k katastrálním území, anebo a tak dále. To je poměrně dost provázané. A k tomu, aby se mezi těmi daty dalo jednoduše pohybovat, tak se pokoušíme dojít k tomu, aby jsme měli linked open data. Tady je jako vlastně pět hvězdiček na otevřená data. První hvězdička je za to, že jsou ta data dána na web pod nějakou otevřenou licencí. To Inspire splňuje v podstatě z principu. Druhá hvězdička je, že ta data mají být strojově čitelná, to jsou. A třetí hvězdička je, že to má být nějaký neproprietární formátu, což GML samozřejmě splňuje. A čtvrtá a pátá hvězdička jsou trošku problémy, protože ty čtvrtá hvězdička vyžaduje Zagros, který chybí. A pátá hvězdička vyžaduje propojení mezi těmi jednotlivými daty. A k tomu právě by se měl rád používat technologii X-Wing.
ale teď už to vypadá, že se nám to i podaří udělat, takže v nejbližší době budou ta data navzájem propojená. Xlink je standard definován P3C, umožňuje vytváření dřívějších odkazů a je to právě třeba, protože to i pátou hvězdičku. A funguje to tím způsobem, že v tom parametru odkazů, jak bude parametr Xlink, který bude obsahovat v podstatě BFS dotaz. Tam jsme přidali parametr BFS dotazu, který se jmenuje feature ID, a bude tam parametr, vlastně bude tam ten dotaz, který bude mít jako feature ID odkazovat na ten jednotlivý prvek. To znamená, že ten odkaz toho Xlinku bude přímo obsahovat odkaz na službu, která stáhne ten konkrétní jeden odkazovaný prvek. Což si myslím, že je poměrně dost silný nástroj. A závěrem bych vám teda řekl, že všechny dokumenty o datech a službách najdete na stránce services.cz.cz. A chtěl bych se zeptat, jestli máte ještě někdo další dotazy. Jinak vám děkuji za pozornost.